A ta... Počkej, to je mluvená řeč? Oni to... Co? No, dá tam titulky. Ty jsem trošku z toho zmatená, jo? Točíš. Dobrý. Tam je nějaké origami? Já vidět origami. Teď ho trošku vidím, no jako. Má to trošku vidím tak. Obtížnost videohry hraju velmi často. Co je víc? Co mám chápat víc? Jako, že videohry hraju docela pravidelně, nebo že hraju velmi často? Nechápu vůbec. Čau, Liquid Punk. Díky za follow. Jsem se chtěla ta hra zabít, ale to chápu, no tak jako jsem dělala nějaký debilní období, no zrovna. To není oficiální dubbing, dal bych tam radši angličtinu, jako tož počkej, jo. Takže jako, ono to je fakt jako nějaký jako namluvený ten, jo. Mám takový pocit, že to ale přehodilo angličtinu. Ne, ono to akorát přeto. Ono to přepsalo angličtinu, jo. Němčina, italština, španělština. Japonština, let's go. Nope. Nope. A to je to přepsaná angličtina, no. Ale dobře, když má člověk staré rodiče a tím pádem zadní vrátka, kdyby se něco posralo, horší je, když člověk nemá staré rodiče a tím pádem zadní spadnout. Jo, jako když se ti něco takhle v životě posere, tak je to potom špatný. No já nevím, jestli tam mám dát tohle, anebo tohle. Jo? Já prostě nevím, jako co je větší obtížnost nebo menší obtížnost, jo? Jako docela pravidelně nebo velmi asi velmi často, jako. Nebo co? Já nevím, vole, to je asi fuk. Já se říká, že se to nenáčte. Má strašně velký nohy. A já se potom prohrabu grafikou. Můžeme chodit? No, oh shit. Prší. Grafika. Vlastní. No to vypadá, že to je asi na nejvyšší, protože je tady prostě vysoká, vysoká všechno. Tam už není jako velmi vysoká, nebo tak. To asi prostě zůstane, no. A já to teda ještě přehodím v OBSku, takhle. Tohle to hodím, protože jsem to měla na snímání plochy. Aby to mohlo být lepší, možná, uvidíme. Má často těžší, no tak to se asi dá v pohodě, tam tu druhou, ne? Ten, kdo má velké nohy, jí mnoho kuřat nadopovaných, antibiotiky, easy peasy. Yes, to easy. Jak to mám jako hodit? To nejde! Tohle jo.
No a naše žena tady ale není. To je trošku divný. No já chci otevřít tu skříň, ale... Jaha, jsem musela ještě nahoru trošku. A my jsme se jenom podívali do té skříně, ale že to cit. Kámo, to jsou jak simíci, no dobrý, vole, já už to nechci. Nebo to jako I better take a shower and get dressed before I go downstairs. Ah! Jsem se slovit trochu. Já bych složitá ta hra. Gone shopping. I'll pick the kids up from school at lunchtime, and then I'll come home to get things ready for Jason's birthday party. Don't work too hard. I love you. Okay. Tady se dá interagovat úplně se vším. To bude trvat hrozně dlouho, než to odehraju tuhle hru. Tady bude koupelna? Nebo co je tady? Na záchod, nechci na záchod. Ok, dobře, to se... Můžeš si zavřít dveře, pro boha. Tak a teď budeme zprasit úplně všechno. S rukama od pipíka. Jo, teď tady budeme ošahat věci. Yes. Až se s nima bude to dítě hrát, tak... S pipí... Oh, tu jde! To se nebá ready, hro? Dude, ne, ne! Dobrý, hej, sru na to. Díky tomu, co jsi prožila, je asi záporný vztah k alkoholu? O, ne. S alkoholem to vůbec nemělo nic společného jako v rodině. Nebo, jako... Trošku, ale to se mě netýkalo. Kde je koupelna? I better take a shower and get dressed before I go downstairs. Ne, jsem se chtěla otočit. To se chtěla jenom otočit, to je to jo, počkej, tady jsme nebyli ještě. A that's it. Ty pičo, jako týpek má bejvák, jak svině. Proč zašla hrát tahle hudba, když se týpek šel sprchovat? Dramatické sprchování. Počkej, vole. Ještě levé a pravé tlačítko a mám šukovat, vole, tady. Já ho nechci utírat, on se fakt se utře sám. Oh my god, tohle bylo teda divný, jak se vyně. Okay. Lidi nechodí jak strnka. Ještě se potřebuješ... No to, ty vole, proč? Proč se tam dí v trenkách? Hodí ručník a je hned poskládaný. Jo, to je easy život prostě. Tak fajn, už tady není naháč. Finally. Ty vole, čede, na náplavce v Praze prostě běhá nějaký potetovaný naháč. My jsme se šli sednout, že si dáme pití, prostě tam na náplavku. A jsme seděli a kecali a prostě tam uproběh nějaký nahač, prostě jenom v trenkách.
úplně jako všichni čuměli, jak vole, jak se tomu říká? Ne, nevím, jak se tomu říká normálně, prostě jak šturdoriny, prostě čuměli všichni, že co to kurva prostě bylo. To je jako mega divný. Praha, co čekáš? Asi true, no, jako, ale kámoš říkal, že ho neviděl poprvé, jo, takže on to asi běhá takhle pravidelně, týpek prostě. Jestli jsi to nechtěla přečíst, myšlenky vaší postavy, co? Zahrada práce. I've got some time before Grace and the kids get back. Better get some work done. Já počkávala. To je normální rodinný dům, se zastavil, to je obří barák. Nahoru. A? Co? Co to po mně chce? Já to nevidím, však to je v okně něco. Ne, to chce jako něco... Nebo... To dám držet jako. To vibruje. Prostě děti. Dobrý. Už stačí. Se někdo podívá film? Co jak rásli, víš? Asi nevím, hele. Ježíš, zase... Nechci šejkovat. Se zadusíme pomerančem. Z krabice nemá sklo, ježiš, jak já taky piju z krabice. Nejlíp mlíko z krabice. OK, nice. Co si zajezdili prostě, hej? Co se na plavce vyhýbám? Ty vole, tak jako... Já jsem tam byla naposled minulý rok s tetou asi, jinak taky tam nějak jako... Nechodím. Zahrada, co nice se zahradu? Nice day outside. Maybe I could squeeze in a little garden time. Sklenička, led, papírové brčko. Hej, kamo, tam, kde jsme měli napití, oni normálně používali místo brčka makarony, kamo. Já jsem na to čuměla prostě, jakože na to brčka, říkám si, ty pičo, no to je těstovina, že to je těstovina, ne? Prostě ostatní, že proč by tady měli těstovinu, ne? Prostě pak jsme se zeptali baby a ona, že jo, to jsou těstoviny. Ale tisíckrát lepší, než jako papírové brčka, jo? Jo, počkej, já se s tím jako zvednu, jo? Tím... Hej, počkej, to jsem nevěděla. Sedni zpátky. Co jsme nějaký, vole, architekt, vole? Typek jako dobré čáry jede, no, jako. Kruhá, nechci kvít, tady mám eventy. Já nevím, kde mám tlačítka totiž. Už jsme se prostě sedli a načmárali celý barak. Easy, hej? Rozviňte
Pohyb pomocí myši. Jak jako rozviňte pohyb? To fail nula? Wow, moc rychle. A ještě k tou peškube. A co tam má to pravítko, když to nepoužívá? Kvačko. Co? Stisnout a držet současně, jo, aha, držet současně všechna tlačítka. Čpičová, ta hra je moc složitá na mě. Už to máš, ten barák. Je art stream, hej, že? Máme změnit kategorii. Pořád. Dežko, jedem, vole. Gumátor, hej, úplně. Já jsem architekt, jak syně. Easy. Easy práce, co teď chceš dělat ještě? Teď jdem šukovat. No, mráčky potřebujeme, vole, a keříčky a tak. Si, si. Ženu zabudu zmazat. Pičo, jen to celé vybarvil. Ho? Co teď ještě chceš dělat? The plans are coming along nicely. Should be finished by Monday. That's it. Hej, gamo, práce hotová, hej, celý den máme volno. Easy, ne? Pohodička úplně. Tak, jak se leze na zahradu? Aha, jsem začetá, můžu projít. Ale tady něco je. Žum, žum. No jo, architekt. Tak to možná kreslí aj ta typka, čo má tu kauzu s anime festom. No, ta psala, dokud nenašla nějaký hezký obrázek. A pak tam akorát vymazala ty chyby, aby to nevypadalo jako AI, že jo? Já nevím, jak se leze na zahradu. Tady asi. Se obrací klávesy vždycky. Jaká kauza? Byla holka, která se přihlásila na Artist Alley. Na Anime Fest. Takový to jako... jak tam jdeš prostě prodávat svoje arty jako na stánku. No, jenže prostě dělala AI a prostě nechtěla to přiznat. A bylo kolem toho halo. So this is your big day, huh? Am I grown up now? Ne. That's not exactly grown up, but you're getting there. Now, can I drive your car? I think you're gonna have to wait a little while for that. Ethan, can you please help me? The Ethan? Kdybychom to failnuli, a prostě by to popadalo na zem. A by byla instantně nasrana. Oh, they've been so excited since this morning. I could hardly keep them in line in the supermarket. How's your day been? Managed to get any work done? Čekej, vole. Tuto hru jsem dlouho neviděla, radši jsem měla
pizzu sos. To mám taky někdy v plánu, no, jako nevím, nevím, kdy se na to vrhnu, jinak čo, jako vaskavaníku, vidím, že emoty už máš nahozené, nice, nice, nice. Já jdu, tak se mějte, čau, kobrome, čau, čau. Já prvně tady, až po tom rezidentu, jo, pak si prostě řekl Ethan, že chce začít znova, tak začal novou rodinu. I made some pretty good progress. I've just got to work on a few more details and then I should be ready to present the plans to the client. Ugh, I've got a billion things to do. It'll never be ready before Jason's pals arrive. Can you please help me? There should be plates in the living room cupboard. Okay. No problem, leave it to me. Počkej, kde říkala, že to je? Já jsem to chtěla zapomenout, vole. Dáme si kafe. Hey, Ethan, I thought I asked you to take care of the plates. Počkej, ono to má fakt vliv, jakože. They're in the living room cupboard, right? Yeah, they haven't moved since last time I asked. Počkej, vole, kafičku, nerob. Ty vole, ona župé, že osočila normálně. Tohle je jako obývák, nebo co to sakra je, vole. Ježiš, já vůbec nemůžu chodit. Ne, kam jdeš? On chodí úplně jinak, než chcou. No počkej, a tady je co teda? Vůbec neměla často projít, hej, oni přijeli prostě hrozně brzo. Počkej, tady už jsme. Na co držím to esko, když neposloucháš, on vůbec nechodí tak, jak chci, aby chodil, týpek. Super, vymýšlí. Ethan. Kde jsou ty talíře, kurva? You're not so bad yourself, Mr. Mars. The fuck are you doing? Tam jsou děti. But now is not the right time for it. Denied. Shame. I've really got to focus on this party. We'll continue this little conversation later. Did you find the present for Jason? Yeah, I picked it up from the store this morning. Stupid, denied, what baby? Jason looks happy. Yeah. It's hard to believe he's 10 years old today. Tady jsou talíře nějaký, kurva. We're getting old, Ethan. When are Jason's friends coming? Oh, about 2 p.m. Oh god, I hope I'll be able to keep the situation under control. Not like last year. Oh my god, tady jsou zrcadla, které jenom má jakože dělají zrcadlové věci. What the fuck? It's working. Já to chci do boku. That door is always sticking. Kdo? Give it a big tug. Kdo by dával posraný talíře tady? Tady, proč nemáš kuchyni? Don't worry, I wouldn't want to be responsible for a diplomatic incident with your mother. Čavo, hej, o cože, kdybych to udělala rychle, tak se tak jebne s tím talířem o stůl, nebo něco. Vezme pomaličku. Čako, hry. Pomaličku, pomaličku.
Ale to by bylo fajn, jakže, kdyby prostě to chtěl jako by se položit ten talíř, aby se tam jemnul někde do pryč. Oh god. Tak, ženo, je to hotovo. Can I do anything to help? No thanks. I should be able to manage. No jo, kurva, co mám teďka dělat já, jako. Kde se tady dá lézt někde na tu zahradu, jako? Tady to můžu projít, prostě? Hey, yo, boys! What are you doing? That's it, I'm free as a bird! Hey, 5 minutes, boys, okay? After that, we've gotta eat, cause your friends are gonna be here soon. Okay, we promise, Mom! Who wants to go first? Me first! No, me first! Hej, zatím je to takový jako docela Resident Sleeper, jo, jakoby. Rozhledněte si, ale... Me first, me first! No, me first! Má narosky, ne, tady ten level. Alright, Jason, let's do the hell. No, teď tam bude nasranej, ne, vole, nebo ne? Co to je, vole? Mám točit? Točím, pičo. A zahodit? Jo, no, musím hodit radši. Už plám zahrát to novou amnížu. Já vůbec ani nevím, že je nějaká nová, jo? Okay, Sean, get ready. Here we go. Bez tak tam to letadílko dali schválně, abys to jakože do něj narazil a on byl potom nasraný, že si mu pojebal letadlo. Come on, Dad, show us how strong you are. Show us big muscles. Be careful, hang on. No, no, večko. Ty pičo, hej, my jsme strong, hej, tohle je Ethan, to je fakt Ethan. Hledat talíře nevměňovat sliny. Ale chápeš, tam má příležitost prostě. O kurva. Kolo, tohle eskalovalo nějak moc rychle. Buf. Já nevím, jestli ho nemám nechat vyhrát, vole. Ale já ho nenechám vyhrát, protože jsem zmrt, vole. Teď už je dead! Čau. Food's ready, kids. You coming in? A teď žena prostě, hej, proč ho nenechal vyhrát? Zahrát nemá, vychází 6. června, to je ještě čas. I'll go get him. Takže co? A kam utek jako? Tak on utek dovnitř, ne? Kam zdrnul, hajzo? Tady není u mě. Nesedí tady zmrt malej. Nešámy na výkresy. Že dlouho jsme se s tím malovali. Víš, kolik tlačítek jsem musela zmáčknout, abych to nakreslila. Takhle si bez tak lidi prostě představujou digital art. Prostě, víš co, že prostě zmáčneš myšku a prostě. A já nevím, kde je. Přísná z tebe bude, ze mě nebude, máma. To je jakoby ta hlavní věc. What's up? It's Merlin. He's dead. Dvě před chvíli. He's dead and it's all my fault. Žil? No, it's not, Sean. Of course it's not your fault. I'd give anything if you could come back to life.
You know, Sean, there's some things which just have to happen. Even if you don't want them to. It's not fair, Dad. It's not fair. I know. I know. Я не знаю, впустую, что это мое видео. Так что, это было займое. A ještě to nevypadá, že by mělo pršet. Tam svítí jak svině. We're not going anywhere, are we, Jason? Come on, honey. Jako akci, ne? Jako... Tak ta baba, co tam byla vedle nás, byla dobrý NPCčko, jako. On se nedívá vůbec, on ho nehlídá. Jason! Je to on nebo ne, vole? To je ten kido. Jason! Jason, Jason, ne. Je to on nebo ne, vole? Jason! A neslyší na to se. Otec roku, vole, normálně. Je to on nebo není, vole? Malej hovnej, vole, kam si myslíš, že jdeš? Really shouldn't wander off like that, you know? There's an awful lot of people in here. Please, Dad, can I have one? I would really love to have one. Please, Dad, come on. Okay, let's go buy a balloon. Great! Hey, champ! What's your name? Jason. Which balloon would you like, Jason? The red one. Here you go. Okay. That'll be $2, sir. Jason, wait for me. Wait for your dad, son. It's really crowded in here. Kámo nás zdrhne, vole, pičus. Do prdele, já nevím, dám peněženku. A je to naskriptovaný. Keep the change. Do prdele, vole, ten malej zmrt. It is impossible to try on a pair of shoes with this crowd. Where's Jason? He was here a second ago. I bought him a balloon and I turned around and he just disappeared. Disappeared? What do you mean disappeared? Stay here. I'll go get him. I'll be right back. Dobrý, já ten nevím, kde šel vůbec, jako. Takže já nevím, tam je nějaká piča s balonkem. Hej, jo, počkej, týpek je tady, takže my musíme jít kam? Tady, jo? Ty takový malý zmrt, ale tak za to můžou ti rodiče prostě, proč se ho nevychovali, doprčit, že nemůže utíkat takhle. Počkej, vole, já myslím, že šel tady někde. A šel asi. Jason! Jason v piči! Kde ho hledat? Jsem někde naběhla omylem. Jsem žvát. No frčic. A tam je balonek červený. Let's go. Jason! A jsme v piči. Jo, to byla naše naděje, že tam byl ten balonek. Co? Kde mám jít teďko?
Tamy. A kde ho mám hledat? To bez tak není on. Tam nevidím Kida, nebo je tam Kido? Jesus, God, you really had me scared. Další velolek. No, jako taky už mě staré, no, je přesně proto běhnu na děti. Co to jako nestihli? To přede auto. Shit. Že to on vyběhne na tu silnici. Pennywise, kámo, vidíte ty červený balonky prostě. Nahodno máti, která přičetná ženská nechá chlapa hlídat děti. To je otcová chyba. Kámo, doslova jediný, co měl na starost, je hlídat Kida, kámo. Jediný, co potřeba, bylo hlídat Kida. A on to nedokázal. Ale musíme uznat, že Kid je zase kokot prostě. Že Kid doslova měl jeden úkol, a to zůstat tady. A Kid prostě běžel někde do hajzlu. Jinak čau, kokarliku. Dva jednou ranou, ne. Hej, ale... Hele, jo. Já se asi budu hodně nervovat, vole, u té hry zase. Hey. Co? Nevím, že tady je kočka. No, tak když tady je, tak jsem tam může řvát, ne? Není poprvé, co řve. No hele. Tohle je úplně jak třeba Walking Dead, jo? Prostě taková ta situace, kdy prostě potřebujeme udělat příběh, ale nevíme, jak vymyslet příběh. Tak ho vymyslíme na základě toho, že postavy jsou úplně debilní. No, že postavy mají prostě 5 IQ. Doslova tady tohle bylo ono. Prostě dítě absolutně nedokáže poslechnout jediný rozkaz od rodiče, prostě to je akorát rozežrané děcko, které chce balonek a prostě má balonek a jde do hajzlu a neposlouchá. Rodič, který si neumí uhlídat to dítě, jo, a prostě, tak absurdně zase. Děcko, který se rozběhne silnicí, prostě, what the fuck? Ček už bude 10! Což by přece nemohl vědět, ne? Děti jsou radost i starost. Jo, to, no, tady tuhle starost nehodlám dát na své ramena, no, jako. A já jsem ráda, že se postará sama o sebe, jo, jakože. A i s tím mám občas problém. Na to, že abych se starala o jiné bytosti lidské. Třeba kočky jsou v pohodě. Kočky nemusíš jít ani venčit, nevím, akorát vysypeš hajzla a dáš jim jídlo. A na jídlo už se dají koupit i automatický feeding machines prostě. Takže to je v pohodě. Takže my jsme přežili. Sean. Hi, Dad. I
krtku, já nechci vědět víc, hej. Radši. Ježiš, tady je moc věcí úplně. Hej, já nevím, co dělat první. Tak to jsou všichni depressed prostě, protože dva roky naspátek jakože... Dáme pásík. Jedem. Takže to dítě umřelo, no vypadá to, že jo, jako no. Máme dva kocoury a kočky jsou nice. Kočky dokážou existovat samostatně, víš jak. Můžeš zase hrát? Můžeš zase hrát? To máš taky furt? To jsou jako sněžený, ty bramborový, ty? Ale proč jsi snedavě? Co se teďkom děje? Já jsem myslela, že to skočí nějaký načítání nebo něco, ale já mám černou obrazovku. Podle toho, jak řídíš, cítím, že zemře to druhý dítě. Hele, to řídí hra, jo? To neřídím já absolutně. A momentálně to vypadá, že ta hra neexistuje. Haló? Haló? Co to bylo za minutu černé obrazovky? Počkej, proč bydlíme? Oh, jaké prdelákové teďkom. Ta grafika nevypadá ani na rok 2013. Origami, vrah. Let's go. Tě se skládá prostě, týpek. Grace has Sean this weekend. Seems like he can't wait to get back to his mother. I wrote a reminder note on the board in the kitchen. It's still early. We'll see about the homework later. Time for snack. Maybe Sean is hungry. Nebo taky ne. Tyva, obsah hledničky skoro stejný, ne? To je tam pivsor, no já nevím, co čím vezmu. A mi to nejde, já šukuju. Kurva, musím pomalu pít jako jo. Tak jo, tak dáme no. Proč někdo chce vražit origami, když je originální zápletka? Náhodou originální by bylo, kdyby právě jakože někoho zabil ten typek a pak by ho složil, že? Nemůžu jít prostě někde do hajzlu. Pardon.
Dva, já nevím, jak se háže. Tohle mám držet. Kurva, to bude vedle. Držíc. Vlastně je to nějaký achievement nebo něco, ale to se mi nechce dělat. Je papír ostrý a obodl ho origami, co můžeš tak říznout do prstu, jako úplně nevím, jak bys někoho ubodal. Žena se přestěhovala, protože manželka ani odešla. No dobře, protože já neměla by spíš odejít ta manželka. Já si myslím, že ten barák byl spíš jeho, jako než byl tý ženský. To mi připomíná American Horror Story, 10. sérii, ty vole, to jsem vůbec nevěděla, jako ty nějaký starší, ne starší, jako novější, no prostě ty další série. Já jsem viděla, nevím, asi první 3 nebo 4 série American Horror Story. Ty malej zmrde, vole, co děláš? Já chci být pryč, odsaď. Ty srčko, co si myslíš, že děláš? Mimo nevezem ty čipsy, vole, co děláš? Máš mít svačinu, vole, ne čipsy. Hej, ty hovne. Ty ten kid nás má úplně v piči. Hej, no, já tě vypnu, já tě... Můžu to zmáčknout? Aha, tím se jako podíváme. Hej, ty sráči. Dad, why did you turn it off? It was my favorite show. Turn it back on, Dad. No, I think you've watched enough TV for today. Please, Dad, just a little while longer. Vy rozežraní hovna, vole. That's not fair. Mom always lets me watch TV after school. Ty moje sráči. Neser mě, vole. Kradeš čipsy tady, vole, nebudeš se čumě na televizi. Jo, to se dá akorát obejít, odsaď, jo? Ne, počkej. Tady jsou ještě nějaký jiný dveře. Co to je? A, koupelna. Dobre, to se nepotřebuje používat. Proč jsi za to, jakože hry dneska jsou jen o to, jak vzít hezkou holku a svazat ji, zvyčovat nebo rozřezat a tohle je fakt ještě chytlý horor žánru. Ty vole, já bych řekla, že dnešní horory jsou spíš o tom, že dělají strašně jako špatný akorát lekačky. Že to je prostě akorát postavené ty horory na jednom jumpscaru za druhým. A prostě nic víc. A musíš u toho mít někoho sexy. Hele, já nevím úplně, na jaký jako horory se teda díváš, jo? Já si teda nepamatuju žádný horor, u kterého by byla nějaká holka, nějaká sexy holka, kterou by svázali a třeba rozřezali, jo? Jako... Kurva, hej, to už mi sere, ta postava chodí úplně jinak, než chcou. Netflix, Disney, HBO, je toho plné. Ty vole, tak to já se naštěstí na takový hovadiny nejíval, no. Jako mít horor jenom od toho, aby se vzala nějaká holka a rozřezala se, je teda dost ohovně, no. Jo, všude rožneme a potom budeme mít vole nedoplatky za elektřinu. Let's go. No hele, garliku. Pozor, chyba toho, že ten kid umřel, je prostě na obou stranách, jo? Protože oba tihle rodiče očividně nedokázali naučit své dítě
že do prdele nemáš vběhnout do prostřed silnice. To je naše? Můžeme jít pracovat. Kurva, hej, to chození. Já vím, že z toho chození. Ne, jsem chtěla úplně jinou šipku. Oh, ta hra mě vůbec neposlouchá, ty píčo. To bylo pouze nezaujet pozorování na jako vlastní aktivity. Jo, jo, jo. Ty vole, to je furt ten jeden obrázek, vole. Stop messing around or I'll never be able to film you. What do you want me to do? I don't know. Oh, yeah, Jason, tell me what you want to be when you grow up. I don't know. Maybe a fireman or an astronaut. Oh, wait, I know. On bych něco řekla, jo, ale tak nechci úplně morbidní hovor. And here's the most beautiful mother in the whole wide world. A, to dropne sám, jo. Tipa, už to jsou dva roky. Já nevím, já jsem prostě asi moc jako pochroumaná na to, abych se emocionálně spojila s tímhle, jo, a prostě nemůžu to prostě nějak brát vážně, jo, tu hru, protože prostě sorry, ale prostě to byla tak debilní zápletka prostě, jo? Že já absolutně nemůžu s tady tímhle soucítit. What the fuck? Se teleportovali. Hej. Počkej, jakože my budeme ten vrah, vole? Co to je za divný záměr? Co se díváme na ta týpka z takhle blízký tý? Co to bylo? Hej, dobré, proč se to sekále? Kamo, však ta hra vypadá jak 20 let stará. Ne, že Doom z 93. vypadá líp a ty se mi budeš sekat tady? Neser mě, hro, vole. Winterová? Lauren Winter. Ring any bells? Nope, can't say it does. Oh, that Lauren Winter.
Third floor, last door on the left at the end of the corridor. Třetí patro. Levo. Už si to nepamatuju. Fuck. No to bude vidět, ne? Nebo to musím hledat já? Ale kurva. Vlevo, poslední dveře? Lauren Winter. Sorry, I only see clients by appointment. Wait. It's 50 bucks. I don't kiss and I don't do any weird shit. Fine by me. Ne, tohle origami killer, nebo? You got exactly 10 minutes when the alarm rings, it's over, okay? You should take your clothes off, we ain't got all day. Actually, I'm not a customer. Shit, a cop. I should have known. What do you want, a freebie? Is that it? My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the origami killer asked me to investigate the murders. I came here just to ask you some questions about Johnny. Bude, proč jsme jí dali prachy, vole, to se nevěděla. I already told the police all I know and have nothing to add. Leave me alone. Přesvědčit, trvá, soucítit. I understand, Lauren. I know what you're going through. Oh yeah? You know what it feels like to find your own son's body on a wasteland? I'm sorry, I don't believe you have the slightest idea what I'm going through, Mr. Shelby. Kurva. Tak vy přesvědčíme. The killer is walking around free as we speak. He'll kill again if he's not arrested. My Johnny's dead, so what difference does it make? Klamat. If we don't find the killer, there'll be other mothers who find their son's body on a deserted wasteland. But you're right. Why should you care? It's not your problem anymore, right? Ty přesvědčí, ne? Pojď, vole. Teď se zamyslí nad sebou. Jak tam čeká, ne? Týbek. What do you want to know? Přesvědčili jsme ji, vole. How did your son disappear? He used to go play with the neighborhood kids after school. It was pouring down something awful that day. I'll never forget it. All his friends came home around 5. All except him. Did you suspect anyone after he disappeared? I meet a lot of pretty shady characters in my line of work. Sure, I thought of it at first. But it didn't seem to make any sense. I don't believe any of my clients could have done that to my Johnny and all those other kids. To už jsi věděl. You want one? No thanks, I quit. That's brave. Ty, to je taky strašně divný, jak to jsou jakože dvě ty scény. When did you sound the alarm? About 8 o'clock. I began to get worried. I went all around the neighborhood. I went to the wasteland where they like to play. I went to see his friends. I called the cops about 10 o'clock. Tell me about Johnny. What kind of kid was he? Johnny was really a good boy. Sometimes he fought with other kids who called me a, you know. In his own way, I think he understood what was going on.
Počkej, to byl ten její budík, jako? Tak to byla jako rychlovka docela, ne? Time's up, Mr. Shelby. I hope you got what you wanted. Now get out of here. Píču. To je hodně nasraná, vole. Jsem myslela, že můžu projet všechny ty otázky. Oh my god. Co to je? Nevím, co dělám, vole. Well, if you remember anything, the smallest detail, give me a call. Slyš nebo ne, sakra slušný detektiv. Ty jo, ale víš co, třeba to prostě nemá zapotřeby. No a co teď, kurva? Pičo. Že se na mě lekla toho. What? Lauren! Lauren, open up, baby. It's me. What are you doing here? I already told you, I don't want to see you anymore. Sorry, Del, but I really wanted to see you. Oh shit, oni vraždí. Oni vraždí za rysavek. Ty vole, neklepeš, jak tam křičí, vole. What do you want, asshole? Lauren, is everything all right? She's just swell. Now beat it, loser. Let's go. You again? If you're looking for trouble, you found it. Tohle to byl nějaký quick time event, ty vole. Tečka, oh my god. To je strašně rychlý. Nejde! Ne, já jsem to neviděla! To bylo v té světlé části, já jsem to vůbec neviděla. Pojď, dávej detektive. I'll see you again, asshole. Are you all right? Better than him, I guess. Who is he? An ex-client who thinks he owns me. He was getting violent and I told him I didn't want to see him anymore. Well, you should be careful. He'll probably be back. Ty tam rozvrdali vlastně pokoj. Yeah. Thanks. Thanks, ale pokoj celý na sračku. Oh my god. Hej, ty quick time eventy jsou úplně šílené, hej. Co ty nestíhám ani sledovat, co se tam vlastně že děje pořádně přitom. Jo, dobré, teda děkuji za ten rýsovek. Oh, ty vole. To šel detektiv manželce a do toho tam přišel origami. Ne, tam to je prostě soukromý detektiv a on přišel tady k týhle ženský, protože téhle ženská přišla o syna. A zabil to ten origami nejspíš.
No a tady přišel prostě nějaký jako, to ne prostitutka očividně. A přišel akorát nějaký násilný bývalý klient. To mělo za fety. The zone is sectioned off, sir. Please step back. Agent Norman Jaden, FBI. You got a badge or something, Mr. Jaden? Yeah. Yeah, of course. Check. Tyvá, to by se docela mohl vytisknout. A takhle jiný steček. I'm looking for Lieutenant Blake. Is he around? I saw him arrive earlier. He's here somewhere. Thanks. Okay, podlazem. A už se aspoň nějak začíná něco dít, protože předtím to je úplně Resident Sleeper jak svině. Tady je asi hovno. Při pičo, my jsme úplně tajný agent. Hej? Video memo recording, agent 47023, Nam and Jaden, Tuesday, October 4th, 2011. Time is 8:14 a.m. Jo, tady se to úplně zvrtlo na nějaké sci-fi těžké. What the fuck? Unrelated to the investigation. To je úplně opět jak svině. Ne, brýle se nechcem sundat. Doufám, že nemáš plánu to dnes dohrát, ne vůbec, klasicky ve dvě. Končíme. To je bez tak nadlouho, tady je tohle strašně. Vůbec jsme něco. Počkej, něco to objevilo, akorát jsem to neviděla prostě. To je strašně úplně debilní to chození tady. Tak, co to nejde. Nebo bylo to stejné? Počkej, musím ho ptát. Vražda. When did they find the body? Excuse me, but who are you exactly? Norman Jaden, FBI. If you want to ask questions, you should speak to Lieutenant Blake, sir. Tak, a kde je vole? Do you know where he is? Thanks. Super, díky vole, to mi fakt jako řeklo hodně. I'm looking for Lieutenant Carter Blake. Já ještě ani nevidím, kam ukázal. Thanks. Jako ten vzadu tam, úplně. Co to máš? Co to máš, vole? To všechno odhalím, vole.
sa jedeme. Čo to bolo? Aj, sa sme našli. Some bach nejaké? The concentration of pollen in the air is quickly decreasing because of the rain, but it gets higher in the direction of the body. Dobre, vole, ja tam nechcú byť na tých kolejích. Ja si to ešte zajíva. Footprints continue just after the pollen train. There's a good chance that they're the killers. Hey, my sme proste přeskočili od pohodového života doma k tomu, že vlastně umřelo dítě, k tomu, že jsme detektiv, k tomu, že jsme týpek z FBI. The blood report indicates an advanced and long-lasting state of exhaustion. Ale kurva. To prdele. Jde se to nějak držet? Nebo? Typek FBI, co se nedokážu... Ne, to je úplně jiný typek, který tohle. My už jsme hrali za tři jiné lidi celkově. Ježiš, se tady drápeme po čtyřech, vole, FBI agent, ty vole. Tak, co tady máme další stopu? There's a good chance that they're the killers. Tak, co tady? Další. Ještě tady auto. Tire tracks on the side of the road behind the railroad line. It may be the killer's car. Typický pracovní den, nejdy sprcha, pak práce agenta. No tak, týpek vlastně dává sprchu bahně, jako teďko. Právě kuchtím jak drobnosti, že jsme úplně jiný člověk. Ne, to je v pohodě. Vyškej, ale jaká máme koní teda, tady vole ještě auta furt, kurva. Ty vole, však je tady chodník. Co tam kurva dělá teďka? To máme tady stopy, pneumatiky, ale jak to nemůžeme asi dál, vole. To sklouzneš, vole. Klouzneš jak nic, ne? Tak se jenom vyválíš bahně zas. Jak to se skáká, úplně profesionálně. Ne?
sice jsme docela od sraček, ale... máme kartičku FBI, takže nemůžu říct nic, ne? Takže v pohodě. I'm Agent Norman Jaden from the FBI. I went by your office this morning, they told me to be here. Now if you're looking for rain, dead bodies, and highways, you come to the right place. Mike, will you tell that asshole with the bulldozer to stop for 5 minutes? I can't hear myself think here. Right away, Lieutenant. No jako... Přijme úplně absurdní. Are you coming, Jaden? Že prostě celý to obklopí. So, what happened? Some guy taking his dog for a piss found a body about 6 o'clock this morning. We don't know much more right now. Based on what we've seen, looks like the work of the origami killer. Oni to prostě celý obklopí, celý to oplotí a všechno, všude mají poldy, co to hlídají, ale i tak prostě kdokoliv vejde dovnitř, tak prostě hej, kdo to je? Hej, tak do piče, když to máte ošetřený, do piče ze všech stran, tak to asi bude nějaký týpek od policie, ne? Logicky, kurva. Any news on the coroner? He's on his way, Lieutenant. We've been waiting for an hour, for fuck's sake. Has the body been identified? No, not yet. We should know more later today. Potření svědci? Any witnesses? None yet. Given the neighborhood, I'd be surprised if anybody saw anything. Asi trůno, opatřený, odejít. Do we know the cause of death? There are no marks on the body. Chances are he was drowned, like the others. Tony, I don't want to see a single shit-stirring journalist within a mile of here. You got it? Yes, Lieutenant. Opatření, vodítka. Do you have any leads? My máme vodítka, vole. Over to scene with a fine-tooth comb. A na piču prohledávaj. We'll find it. There are a lot of people on the crime scene. Aren't you afraid your men might destroy some clues? You don't find proof sitting behind a desk. We're not gonna have it trampling things into the ground, even if we're not in the FBI. No, of course not. That's not what I meant. Listen, I'm a little busy here. Why don't we discuss all this a little later? Zaneprázdnění chodění, tam a zpátky. Do you mind if I have a look around? Be my guest. Hey, Jaden, you come and see me if you find anything, okay? We're on the same team now. No, my už to víme, vole. Už my máme stopy, vole. Nebo třeba ještě musím tam tu jednu stopu, vole, na kterou jsem se vysrala. A protože ona je na kolejích. Se něco přejede. Harry, come in. Traces of blood on the railroad track. Jo, on zmizel. On se teleportoval někam pryč. Já mám teď najít. Tady je. Už bych snad měla mít všechny stopy najít, ne? Jo, cápku. Nemůžem mluvit? Že jsme něco našli, ale what the fuck, co tady ještě hledat, sakra. Tohle je úplně mega divnej kousek a tohle týtka. Šlo to něco tady? Hovno. Ha, tady něco máme.
To je strašně blbě, jak chodí a otáčí a všechny tady tyhle věci, jo, to je. Harry, comment, sample of no interest. Comes from one of the policemen present on the wasteland. A že můžu vymat tu stopu toho týpka. Máme, že jo? Si musím prostě celá otočit, abych viděla, jestli to třeba vůbec něco našlo, jo? Protože prostě vypadá hodno udělány. Já nevím, jak třeba pořádně daleko to sahá, jo? Jako... Počkej, našla to něco? Počkej, uděláme kolečko. Jak se to tam našlo? Ani běhat nemůžu, ne? Prostě, teď budeme takhle pochodovat pomalu, jak dementi. Aha. Si potřebuji něco na kolejích a prostě se to projede. Come on! For fuck's sake. Proč nemůžu jít? Přitěž jsme prošli kole... what? Hej, ta hra je úplně vyjebana. Dead cat. The FBI doesn't keep files on dead cats. Not yet. A super, jsme šli kvůli mrtvý kočce. Alright. To můžeme jít zase zpátky. Zkusíme... A tady ještě něco. A to je zase nějaký stopy, který patří policajtovi, ne? Bez tak. Harry, comment, sample of no interest. Yep. Comes one of the policemen present on the wasteland. Dobrý, já tak koukám na mrtvouku teda. Teď už nás nikdo nezastaví, ne? Harry, comment, the victim is lying on his back. No visible signs of violence. Ty jsem se zvedla, zrovna, doprčit. Think I've seen all there is to see. Takže tohle. An orchid was placed on the victim's chest. Jsem čeká origami. Aha, jeden je tady origami. A small origami figure in the right hand. Fingers were probably closed after the time of death. The victim is Jeremy Bowles, declared missing 5 days ago. See reference file. That's still right. Savage. Superficial wound on the right thigh. The blood is identical to that on the fence. His face is covered with mud, like the other victims. No takže to mám všechno. Tak, kde je týpek? Když si snad budeme moc mluvit, ne? Hej, capku. I'm heading back to the office. You staying? Yeah, I'm gonna have another look around if you don't mind. Take all the time you want. Jak já jsem myslela, že třeba zůstaneme a ještě pokecáme nebo něco. A jakože... Jdem pryč teda. Ne, já se jdem do hryzmu, no. Myslím, že tam všechno prostě. Já se nemůžu pryč? Já můžu. Já mi to nešlo dát. Dramatické sundání brýlí. Co čekáš, že bude hrát jedna za hlavní postava X-posta? To taky nevěděla, že to tady takhle je.
Jako kdo ví, jestli nebudeme hrát ještě za víc, no. Je, počkej. Já vždycky zapomínám, že prostě můžu i vylézt, nebo tak, vole. Já vždycky prostě zmačknu to první, co tam vidím, kurva. Teda tím neuvažuji, prostě vidím šipku, jak dám šipku. Vlastně týpek odešel, aniž by vlastně přišel ten koroner, že jo? No dělal všechny ty věci, prostě týpek to tam lívnul, tak teď se není mi potom, že nemůžou chytnout toho vraha. Tyhle zoomy na obličeje postav jsou ty strašně výrné. Skočím na záchod, či ne? Iii, mám chycený vlasy do prdele. Půs mě. Tak jo, jdem pokračovat. Já nevím, kdo tady co dělal na chodbě, ale ještě fakt na celý chodbě, kurva, jde cítit sojovka jak svině. Tak, co tam vidíte, čede? Hmyz, netopír, motýl. Don't think, Ethan. Give me the first idea that pops into your head. Oh shit, my jsme u toho, já jsem motýl. Butterfly. Batman, kamo. A sliška. Fox. Krab, čepele, tváře, já bych řekla klíště. Two asi... faces ne, jsem... back do prdele. Back. Jsem dala tady blbě. Smrtky. Oh shit, to tam je. Death. Ego. I have the results of your MRI scans. Everything seems to be normal. There is no physical damage from the accident. However, I am worried about your psychological condition. Jsme v piči psychicky. I know it's not easy, but you've got to start over, Ethan. You're not responsible for what happened. It's my fault Jason is dead. He'd still be alive if I'd been looking out for him. Ne, to byla chyba toho děcka. Accidents happen every day. You can't blame yourself forever for your son's death. How is Sean?
Sklamaný, nešťastný a se sklamaný. I know he's disappointed in me. I'm not the father I used to be. He's a great kid, you know. He deserves better. And what about you, Ethan? What do you feel? No, my se v tom topíme, očividně, úplně. Mrtvý, deprimovaný a se deprimovaný. I no longer want to live. Jsi říkat deprimovaný, ne, že se stěžuje, no, okay. Not even for your son, Sean. I couldn't save Jason. Sean doesn't need a father je, like proč jsme v nějaký kapli, nebo co to je kurva za místnost, kdo to designoval? Is there something else you wanted to tell me, Ethan? To je strašně random. I sometimes have these blackouts, times when I don't know what I'm doing. I recover consciousness sometime later, but I'm someplace else, and I have no idea how I got there. Do you think this could be related to the accident? You suffered a massive concussion and were in a coma for 6 months. Oh, you really don't know what effect a shock like that can have on the brain. That's the end of this session. We'll continue this conversation next week. Je, proč mě všichni takhle budíky nastavený? Jsi všichni úplně na čas, že prostě? You were lucky, Ethan. It's very rare to survive such a traumatic accident. I don't exactly feel lucky, Doctor. Kámo, on si to prostě moc bere, jo? Jako doslova se měl starat víc o výchovu toho dítěte. A bylo by prostě. Stačila jedna lekce tomu dítěti prostě, že neběhej na cestu, malej smrade. Pum, všechno vyřešeno, vole. Hrát. Aren't you gonna go play with the other kids? I don't feel like it. Tak hlad. Do you want to eat something? Škola? How did things go at school today? I was punished because I didn't do my homework. I'm sorry about that, Sean. Next time, we'll really pull it together, okay? Is something the matter, Sean? No. I'm alright. No, nevím, no, vole. Tvůj obličej nevypadá alright. Tak asi dám, ne, vole. A boomerang? You know how to use it? No, not really. I can never make it come back. Can I give it a try? To je zase nějaká. Co si jen držete. Oh, kurva, jsem to pozrala. Gotta be able to improve my catch. To je ještě dáme jeden try. Nazorník. Bum. To prostě ty quick time eventy, to je úplně hrozný tady. Je to SVčko. Let's go. Ale to se usmívá. Jestli se tomu dá říkat usměv. Ještě? Do you want to give it a try? I won't be able to do it. Oh, come on, let's try together. Now, the main thing is to get the right position at the beginning. Now, you gotta throw it straight and a little to the right. Držím. Stačilo zmáčknout. Throw it! Háze. Spadne do toho.
easy kick. I did it, Dad. Good job, Sean. See? That wasn't so hard. Let's go. Týpek vypadá, že je trošku šťastný. Aspoň. Ok, kámo, tohle není letadlo, to je bumerang, ok? Chill. Co teď, vole? Ne, prostě ta hra chodí úplně jinak, než chci, aby chodila. Ještě se můžem, ne, už se nemůžem prostě pokecat. No, to se stávají každý den, netřeba se obvinovat, co se stalo, třeba žít dál, nehledat se v minulosti, to už změníme, no jako jo, no, to je true. Otoč. What about that merry-go-round? I bet I can push you so fast you won't be able to stay on it. Great! Super, točit tvoje kotoč, dokud z něho dítě nespadne. Hej, my jsme fakt úplně zodpovědný rodič. Evo, a to je nic moc, jako. Whoa. I think my head is spinning. Good training for astronauts, though. Tady tyhle party jsou fakt jako perze, prohle. Být detektivem je teda jako lepší, jo. I'd like a packet of strawberry flavored chewies, please. Je prostě to typek tady random stojí hey, se svým stánkem. I got you some chewies. I hate strawberry. Thanks. It was nice of you anyway. Kurva. Looks like rain's coming. I think we better go. Okay. Vše všechno bylo dobrý a pak jsme koupili jahodový žvíkačky, vole. A bylo to v piči. A batoh, vole, jako nebereš, pičo? You know, I didn't mean what I said before. I was just angry. You were right to be angry. I wasn't very nice to you either. Počkej, vole, kde se teda jde pryč? Garliku, nevím, jako jestli se bere to, že rozumní lidé si dělají dvě děti. Spíš jako v dnešní době nepočítáš s tím, vole, že dítě zrovna nějak jako umře. Hey, Dad, can I have a ride on the carousel? Can I? Sure. Go tak, pick a horse jo, and no, get no. up. I'll get a ticket. Já mám jedno. No, tak. Taky asi nepočítáš s tím, že se něco posere. Že mám já to dělat, no? One, please. That's a dollar. Kdeže? Jo, tady je. Oh no! Zase se vole teleportujem, kurva. Bum. Oh. Ty vole, já jsem nečekala quick time event. Oh my god.
asi tady není, vole. Pičo, my sprintujeme. My sprintíme. Kurva. Ani v budce není nikde. To je špatné, vole, to je špatné. O kurva. Vidět tě, kdo každý druhý pokus, to je jako, vole. Vypadá to bledě, vole. Tyhle přechody vždycky trvají strašně dlouho, jo, jako. Tady prostě někde nedává nějaký prostě nějakou lištu třeba, že bys věděl, jako z kolika je to načtení nebo něco, prostě nic, vole. Čítá, se to načítá, načítá dlouho, i když je to ne, no, načítá to úplně extrémně dlouho, jako nechápu to absolutně, jako. Do you think it's gonna take long? No, he should be finished soon. Že nasadit brejličky, vole. Pum, tajný agent, hej. Zupé. Už tam je tank, vole. Tady, tak to musí by vypadat úplně jak kokot, ne? Ale pro ostatní lidi, vole. Já ani neví, že takový technologie jako existují, jako no, to jo. FBI? Projít? Nebo ne? Aha, to je akorát, že si podle toho položíme nohy, vole. Typek má Google Glass, který úplně umře. Hej, já to nechápu, že to úplně umřelo, jako já jako nechápu jako ani na čem to nějak jako umřelo, nebo tak. I'm off, Charlene. I'll look at the reports later. Oh, cancel all appointments for this afternoon. Okay. Oh, Captain. Agent Norman Jaden from the FBI is here. Jaden, of course. We've been expecting you. I'm in a bit of a hurry. Do you mind tagging along? We can talk as we walk. Yeah, of course.
I wanted to introduce myself before getting started, but perhaps there's a better time. No, no, it's fine. We just have to get to the press conference. We have them every day, no? Believe me, it's not always easy finding something to tell them. Fortunately, have you met Lieutenant Blake yet? Yeah, we met this morning. He has his own methods, but he's a good cop. I'm sure you'll get him well together. Do you know how to tie a knot in a necktie? I guess. To be frank with you, I could have done without the FBI on this one, but the press are all over us. This origami killer case crept up on us, and it's fast becoming a national concern. But what do you know? This guy is exotic. He leaves flowers and origami figures. Work that one out. Then the press get onto it, and we suddenly become the center of the universe. I'm here to arrest a serial killer. With all due respect, sir, the rest of it, it's none of my business. No. Of course not. All I'm asking is that you make progress, and fast. The press want a perpetrator, and we're gonna have to serve him up on a silver platter. Not bad. What the fuck? Oh, go see Charlie and she'll show you to your office. Yeah, check in on the press conference if you're interested. It'll give you an idea of the political climate around here. Thank you, sir. Welcome to the club, Jaden. Okay. Počkej, 40. Oh, jaká je to nejlevnější, no, vole, já nevím, za kým mám jít, za která baba, ale co má říct, vole. No, jak se tady bavíte o těch dětských, hele, problém je, ty vole, že strašně hodně lidí to bere tak, že jako ty dělají děti, aby se o ně měl třeba kdo starat, až budou, už se prostě staří. Nebo se prostě dělají děti, aby prostě, protože to prostě jako se má dělat. Víš, že prostě ani, že o tom ani lidi nepřemýšlí, jestli ti děti chcou nebo ne, prostě akorát followujou prostě nějaký life script. Takže to dělají ostatní, tak prostě opička vidí, opička udělá. Takže prostě jsou lidi, kteří nad tím jako nepřemýšlí. Nice watch. Oh, it's the present we offer to our new lieutenants. We bought the same model each year for the past 20 years for each promotion. It optimizes everybody's time and it's the kind of thing that always goes down well. You can contribute to our fund if you like. We're still a few dollars short. Congratulate Larry on my behalf. I'll be sure to do that, sir. Okay. Captain Perry said you could show me to my office? Yes, of course. Follow me. Nemá být na těch dveřích spíš naše jméno, protože tam je napsané jenom, že office. This is my office? That's where I was told to take you. If you need anything, you know where to find me. Típek je zvyklý asi trošku na jiný komfort. Tady nejsi v FBI. Okay, time to work. Začala nám dramatická hudba. A čekejte v životě, to, že mám lidi budou vracet laskavosti a nespojete na to ani u dítě. Hej, přílohy, ale já to říkám furt, hej kamošek. Kdyby byly děti tak moc ochotné se starat o své rodiče, vole, tak není, tak se nečeká třeba půl roku až rok, vole, na to, aby člověk mohl někoho dát do důchoďáku, jo, jako doslova, vole, máš čekačky na důchoďáky, protože jsou plný prostě. A tak podobně, že jo.
stěna bez plísně. Uuu, to je komfort. Sice tam úplně vypadává omítka, ale dejme tomu. Tak, co teď, vole? A teď si nasadíme brýlečky a uvidíme tady úplně nějakou jinou realitu, co? Step one. Change the office. Lísteček. Vlna. Mráčky. OK, to jsem úplně nečekala. Těma kuličkama. OK, zkusíme lísteček. Ty vole, nemůžeš mít sakra normální kancelář, bože. Super, to je fakt ještě lepší, jo. Já tady nechci být, jo, jak vidím tu hloubku. A ještě ty ty žraloky okolo, tak mi je na hovno. Ať je hovno. Co tohle? To je takový zen, ne, trošku, tady nahoře. A já myslím, že v tom lese to vypadalo pěkně nic. Dáme lesíka. Dobré, my nepotřebujeme zase záběry. Oh, come on! Tak se obtoč. Dobrý, vyčistit vše, zvolit. No a jako, což nám teda vyčistit vše. Jo, takhle. To budu mít. Stopy, složky, prostředí, mapy, stopy. God best sci-fi, co to je prostě? Analýza. The killer's car is probably a Chevrolet Malibu 83. Geoanalýza. Nothing here. Tak, analyzuj orchidej. A common species. That doesn't help much. Joke, Jenny. The orchid is a common species. It can be found at any flower shop. Agent Smith. Není to nutně sci-fi, pokud by ty brýle byly promakané. Ty vole, tak tohle je promakané, ale na jiné úrovni, když ti to peže analyzuje všechny věci a tak aj. No prints or specific clues. Nothing much to go on. Go analyzu taky si neudělá, co? Just one origami store in town. Ty vole, tak origami můžeš udělat z každého papíru, jo? Stopy pneumatik, to máme, no. Takže... To bychom měli... Tak, složky. Eight victims in the last 3 years. All boys, age between 9 and 13. No signs of violence.
the victims disappear from public places in broad daylight. No one notices anything. Bodies are found 3 to 5 days later, drowned in rainwater. Proto hevě, počkej, co tam ještě bylo otevřít? A ještě, že analyzovat můžem. Origami se evidentně kupuje. To ty můžeš kupovat jako nějaký special papír na to, jakože na ty origami, že máš nějaký prostě takový tenčí papír, většinou barevný jenom z jedné strany. There is always a railroad line adjacent to where the bodies are found. And all the victims disappeared in the fall. The killer has a large comfort zone. He gained confidence rapidly and moved away from his base. This won't make the geoprofiling any easier. Nebude to jednoduché, tak co máme dál? Zkusíme tohle, že otevřeme. Always the same ritual. An origami in the hand, an orchid on the chest. The victims have always been dead for less than 6 hours when they were found, which means they remained alive for several days before being drowned. Over 3,500 people questioned. Over 100 suspects interrogated. Not a single lead to go on. Ty vole, jako s takovýma technologiema, co je? Se divím, jako že už ho prostě nechytili dávno, jo? Jako týpek tady má úplně virtuální realitu, jo? The killer is white, age between 30 and 45. He is intelligent, calm, and determined. An organized type. He has a car. He's probably employed, but his work allows him free time. Nevím, jestli nám to může něco analyzovat vůbec. Nope. No takže to máme všechno. Prostředí nechcem, mapa je akorát, že si to vytáhneme takhle. Takže jdem to vypnout. Ježíš, jemu taky zašlo jebat? Here we go again. I better go wash my face. I need to take some. I'm gonna faint if I resist. It's all right. I know I can make it. I know I can make it. On ví, že to udělá. On ví, že to zvládne. Říká, že to zvládne. Is everything all right, sir? No one will see. Proči je se nejde, že to ještě pořád držet. Jakože když se opláchne obličej, tak to zmizí, vole? Očividně prostě musí být asi na nějakých drogách třeba kvůli tomu, jako? To používá i tu rukavičku s těma brýlama.
že vyšetřování to bude včera, dělá docela pokrokno, protože má opé realitu prostě. Please tell him what happened. It was this afternoon. I went to the park with my son Sean. We played together for a while. And then he wanted to go on the carousel, so I put him on one of the wooden horses. And when I turned back, Sean had disappeared. Exactly what time did you arrive at the park? Try to remember exactly, Mr. Mars. Every detail can be important. It must have been about... Sam Vigerva. 4:45, I think. I'm not really sure. What was your son wearing when he disappeared? Oh, jak jsem vám vědět, vole. Nedá, myslím, že beigeový, ne? A beige coat. Nebo ne? Ježiš, že se vůbec nepamatuju. Ty pičo, nevím, vole, vůbec. Brown pants. How could Sean have disappeared without you even noticing? Weren't you right by the carousel? Já jsem se projíl, osnávě se nespojíná se. Já teď nevím, co je co, vole. I went for a short walk around the park, just for a few minutes. When I got back, the carousel had stopped, and Sean wasn't there. You say you took your son to the park after school, but you didn't report him missing until 8:15. Why did it take you so long to contact the police? I searched the whole neighborhood for him. I thought he couldn't have gone far. Did Sean have any particular difficulties, Mr. Mars? Anything that might have caused him to run away? Sean is a sensitive child. Our relationship has been a little difficult recently. Everything okay at school? Ne, zůstává nechtěl mluvit o tom, jaký je tady ve škole. Já to nevím, co jsem dala. Nothing in particular. All right, that's all the questions I have for now. You're free to go, Mr. Mars. We'll continue to look for Sean overnight. We'll contact you if we have any more questions. Do you think the origami killer... Listen, your son's probably just run off and he'll turn up in a couple of hours. Nemyslím si. But what if it is the origami killer? Well, then we have about 4 days to find him alive. Ty piče, ta na nás musí být nasraná, jak se... No, není, ale? No, nothing yet, but they're gonna keep looking through the night. Do they think it's the origami killer? It's still too early to say, but it is a possibility. A už je tady, vole. You should never have taken your eyes off him. I mean, for God's sake, how hard is it to keep your eye on a child in the park? Why did you leave him, Ethan? Why? Wasn't it enough losing Jason? Oh, kurva. Už to zmínila. Sorry. It's not what I meant to say. Se to vyvíje na vole, jestli my jsme ten vrah teda, nebo co se vlastně kurva děje. A Ethan prostě vždycky držel to origami prostě v ruce, jako. Ještě to bylo úplně celý od otisku. Oh shit, teď budeme hrát zase za soukromého detektiva tady. A za typka
FBI realitou, je to lepší. To je aspoň cool takový. Aha. Já jsem to tam neviděla vůbec. Lily. Good evening to you, sir. Can I help you, sir? Well, I hope so. My name's Scott Shelby. I'm a private detective. I'm investigating the case of the origami killer. I'd like to ask you a few questions. My son is dead, Mr. Shelby. I have nothing more to say. The killer has kidnapped another victim, a 10-year-old boy. Like your son, Risa, I have 4 days before we find his body on a deserted stretch of wasteland. No one did anything to save my son. Now, you would please to move along, sir. You may know something that could help save other people's lives. I was unable to save the life of my own son. I do not see how I could save the lives of other people. Oh, do you sell inhalers? I'm all out, and at least I won't go away completely empty-handed. In the back of this door, to the right. Thanks. Co vás teďka nevnímala, že co si chtěl vzít, vole? Jo, rozjeb to. A, jasně. Good evening, sir. Ty vás zase budem někoho mlátit, vole. Are you looking for something in particular? Give me what you got in the register. Don't fucking try anything. Open the register, you dumb fuck. Put the money on the counter. Shit, are you deaf or what? Nesmíme to prostřední uličko, protože tam jsou skurvené čipsy, že jo? You do not have the right to steal that money from me. I have worked very hard to earn it. You cannot have it. Hey you! Come here! Ty jsi myslel, že to mám udělat, vole, když to tam bylo. I said come here now! Don't move! Hands up! Put your fucking hands up or I'll shoot! Co? Jméno? My name's Scott. What about you? What's your name? Andrew. My name's Andrew. Don't panic. Let's just stay calm. Nobody here wants to hurt you. We're all just gonna be cool, and everything will be all right. Yeah. I'm cool, man. No, everything's gonna be all fucking right. Do you have anyone you care for in your life? A girlfriend, maybe? A family? Yeah. A little girl. I got a little girl. Her name is Jessica. What would Jessica think if she saw you here? Ask yourself, what would happen to her if things go wrong? You haven't done anything serious yet. If you put the gun away, we'll forget about what just happened, and that will be the end of it. Just walk away. Yo, nothing chill, serious. Camo. Shit, man! What the fuck do you think I'm doing here? Now, I want you to put the gun back in your pocket and quietly walk out of the store. My friend and I will forget about what just happened, and you'll have earned a second chance not to fuck up your life. What do you say?
No, vole, jdi už do hajzlu. Teď jsme mu zachránili život a týpek nám aspoň něco řekne. Easy. Thousand thank you, sir. I don't know what would have happened if you had not been here. Well, this I didn't come by for nothing. Have a nice day. When my boy, Reza, disappeared, I received a letter with a locker ticket inside. Inside the locker, I found this box. I do not understand what it means, but I think it must be a sort of message from the man who took my son from me. Can I? Stoppy. Stoppy, stoppy. Please, take the box if it can be of any use to you at all. It did not help me to save Reza. Hmm. But maybe it will help you find the other little boy. Mr. Shelby, I was beginning to think that there was no good to be found in this place. I can see now that I was wrong. Jo, je prostě tady Shelby detektiv, je prostě jak Naruto, kámo, on vždycky za někým zajde a mě změní kývat. Vidíš, že to zahraje, získáš odpovědi, co potřebuješ, jasný, no, tak jako pak se to dozvíme, jak to je všechno. Já myslím, že v téhle hře hraje za labilního zmrda, co si řeže prsty. Hej, už jsme hráli celkově za tři postavy, jo, takže jako je to tak jako random. Středa. Pářiči, díky za rajdíka. Čauko. Čauko, čauko. Zase na druhé straně, prosím tě, hej, pařiči, jestli chceš tady hrát jako na bodíky, jo, tak jako myslím si, že absolutně nemáš šance, jako. Bodíky, no tak já to myslím tak, že jakože kdo dá komu raida, víš, jako. To prostě, že na skore. Tak jako v pohodě asi. V pohodě. Jako myslím, že zase sednout. Asi po druhý, po tvých, co já vím, kolika, 65, jo, jako, bylo to dost. Kámo, jestli tady dáme rozcvičku, jak svině má na tom křesle. No, pojď, tak, pořádně. Rozcvič se ve tři ráno, potom, co se zbudíš. Jste. Aha. To tam nejdem prostě. Bába si řekla, že ne. Co se kurva vůbec zabývá, jak tady tohle jako. Tam ještě takový schod obří. Milk. Davaj. Hej, ona mě úplně bejtí, ta baba. Hej, prostě, za každou jinou postavu, když můžeš něco dělat, tak se reálně něco stane, hej. A tady vždycky za tu babu prostě něco uděláš a ona se na to vysere, prostě nic neudělá. Okej. Okay. Co to je?
že vínečko nebo něco. Klopni to tam. Kurva vole, žádná mikrovlnka nepíská tolikrát. Ta hra úplně lže. Ježiš, prostě zpěl, jak jdu dělat domácí úkol na kurse na 4D. A zatím, že slyším zpět. Ty se paříši. Ty vole. Cinema 4D, jako s čím se dneska ještě dělá, já myslím, že už je to úplně mrtvý. Se prostě dneska jede Blender, anebo prostě nějaký fakty jako věci jako ZBrush nebo tak. Nebo Maya. A dost? Ale hovno a dost, ale ty už ty nemáš co dělat, hej, ty už máš být pryč dávno. Jdeš. Jsi řekl, že jdeš? True story, hej, no jakože neznám nikoho, kdo by dělal si nemě, no. Nebudete mi šikanovat cinemu? Ty vole, proč prostě cinema, když máš Blender? Hej? Lámeš mi srdce? Ale hovno, prostě jenom... Prostě... Potřebuješ setkání s realitou. Zaskrý spát, jsem ráno, čau čau. Hej, dobrá, ty se jako nejdeš přikrýt? Někdo nám tu běhá! Cinema 4D to nebude, ta už bude obarličitle. Blender by tady mohl svištět, no jako. Co to bylo? Jo, aha, že to mám bylo vít. Uvá, kdo nám tady běhá? Jdu tady nebudu. Sám klasno, ty vole. Někdo jumpne na nás. Čum, teď ho vidí v zrcadle. Ne? Tak nic, úplně čekala to kliše. Je tady vůbec někdo žere nějaké prášky. Co dělá, že dokáže uživit takový barák, hej, tady mají všichni úplně... To nemůžu hýbat. Přišel, dobře koukám, jsi přišel úplně v ideální moment. Teď jdeme usušit. Usušíme ženu. Pořádným šejkováním myši.
Co ještě tohle? Aha, kalhotky, jasně. Jinak čauko šipo. A je tak jako zpátky do oblečení. Počkej, jsme koukli. Aha. Rád záchod. O, do piče. Kdo tu furt běhá? Kámo, proč ty nezavoláš policii? Proč ty jako ráš vždycky? Někdo tady proběh. A pak nic prostě. Pak se uklidní prostě, že... Chill. Někdo nám vykrát ledničku. Kurva, hej, to chození v této hře je úplně na zabití. Jako by zajímalo, co ten člověk tady dělá, jo, když furt jako běhá tam a zpátky. There's someone in the apartment. No shit. The phone on the desk. I could call for help. The front door. It's the only way out. If I can reach it, I still have a chance. Ježiš, baba neumí otevřít posrané dveře svoje v baráku. Simu. Co teleportoval? OK, to začíná být docela intenzivní. Hej, a on se furt teleportuje, typek. Jo, jsou dva totiž. Doprče, já jsem... Tři? Nebo to co? Kurva. Ty quick time event je super. Kurva, to byl strašně od stlačítek. Jumpni na něj. Let's go. Počkej, proč jsi zhodila tu televizi? To bylo úplně useless, jak zhodit tu televizi. My jsme oba dva prostě padli do noh, ne? Super, zavřela se do místnosti, ze které nejde utíct, ne? Ježiš, a tady je další. Kurva, já tady dělám quick time eventy, jak se vidě, abychom se zbudili. Co děláš, prdel? Teď se jdeme na srana. To prdele. Už to na mě zahrálo. Jsem jenom sen. Oh my god. Já sakra, co to s tím mělo vůbec společného?
Oh shit, to stojí před barákem. Jít na co? Taky bych to udělala na tu sprchu, no, jako. To víš co, ale se tu sprchu dala jenom imaginárně. Tam je jako nálepka, že personál. Co jsme všechny church, dopisy. All their children were gone. They searched and called for them. They cried and begged. But it was all to no avail. The children have never been seen again. To je super, to je. Super dopis. I have to get out of here and find out what this ticket is about. Okay. Tak jdem ven, vole. Před barák nemůžem, tam jsou úplně všude novináři, vole. Ne, já se jdu dobře, vole, přesně, jo, jako, ale... Tady ne? Jo, počkej, tady? Ah, snad já. Tady nevím, jestli je to to, to auto, který jako odpovídá tomu popisu, vole, typka. Počkej, on si, nikdo z těch novinářů nevšiml, že tady jsme. Excuse me? A pás, pičo, pás jako nikde. A novináři mají v piči. Jo, to jsou špatní novináři. Vůbec nesledujou. Gonna have to make it through the crowd. I can't take crowds. Just can't handle it. Dobré, no, ale tak to znamená, že půjdeš, vole, jak šnek? Ježišmarja. I can't make it. Too many people. Chill, chlape. Jo, kdybych viděla týpka, co takhle jde, vole, všude se tam ohání, ty pičo, tak radši asi uteču, no. Co je za tohle? A máme nějaký halušky prostě. No jo, vole. Dad, where are you? Tak to ani hovno, že by nás hledal. Ten kid prostě utek. Jason! Ta hra teďkom překrucuje. Dad! Jason! Dad! Jo, můžu zhazovat všechny lidi. Jason! Ježiš, já nechci tady hledat skurvenýho kida. Já vím, kde je.
Teda na to jdem pryč. Dad! Ne, ticho! Nemá poslouchat. Nechci volat for na něj Jason, co jak u debilu. A to on si ale neříká, on se říká, že prostě, jo, počkej, už hodně volat, malýho smrda. Co jen ty sráči? Si myslíš, že budeš utíkat a pak nám tady budeš hrát na city? Že si vlastně nás naháněl? Weirdo. Kdo by hledal nějaké dítě, no přesně tak, jako. Hledal nějakého kida? Hej, v této hře se fakt tak hrozně chodí, jo, tepe. Line 18, box number 3. Okay. Jsme zjistili, která postava je hlavná, asi všichni. Počkej, jak mám tady vědět, která kurva řada, vole. To je, vole, to jsou úplně nějaké random, vole. Jedenáctky, dvanáctky, vole. Počkej, tady pětka na jedno. Co to je? Co to je za náhodné číslování? Tady je nějaká 18, vole, toč se zpátky. Box 3, jo, jako, takže tady. Ne, kam jdeš? Nahoru. Další krabice, co tam bude? No, takže určitě víme, že to vzal origami týpek toho kida. Šel do motelu, vole, out of nowhere. No dobré, hele, čit. Necháme to tady. Já teda doufám, že se to tu jako uložilo nějak. Počkej. Jako já tady nemůžu vyloženě ukládat hru. Takže prostě se to musí ukládat samo, takže jako prostě pojedeme od posledního toho, no. Okej, no. Meškal jsem celou hru? No, trošku. Yes. Ty vole, no, jako, hele, jo, je to trošku Resident Sleeper, ta hra občas, hlavně když prostě se hraje za toho fotra. Je to takový dost o ničem, ale jako ty detektivní pasáže s mistrem FBI agentem, tak ty jsou dobrý. Jsou v pohodě. Ale ty pičo, to ovládání, to je teda jako... To by jeden blil. Ta orientace v prostoru tam, jo, jako to je... T-
to je úplně hrozný, jo? Jako ty přejdeš někde, ty to zase změní jako na jakou stranu jdeš, jaký klávesy mačkáš a všechno, že jo? Jako ovládání je heavy, no, ty vole. A jako to ovládání je fakt jako na zabití.